Den, vítejte u našeho dalšího videa. Dnes se zaměříme na vytváření akordů plus jejich obratů a to rovnou ve dvou způsobech. V konkrétní tónině nebo od udaného tónu. Jako první se podíváme na akordy v tónině. Jednoduchý kvintakord jistě již postavit umíte. Například v tónině C dur je to C, E, G. A získání sextakordu a quad sextakordu je velice jednoduché. Vytvoříme je jednoduchým převracením kvintakordu. Pokud bychom tedy chtěli vytvořit například sextakord, vezmeme spodní notu kvintakordu a jednoduše ji napíšeme o oktávu výše. A kvart sextakord vytvoříme stejně, jen obráceným postupem. Z kvintakordu vezmeme horní tón a ten napíšeme o oktávu níže. Nyní si můžete zkusit následující cvičení, jestli jste látce dobře porozuměli. Dále se posuneme k akordům stavěným od jistého tónu. Zadání v našem příkladu zní: Vytvořte durový sextakord od tónu E. Do noci tedy napíšeme tón E. Nyní je dalším nejjednodušším postupem naučit se, jak vypadá obecně sextakord. A přesně ve stejné formě, se stejnými vzdálenostmi mezi tóny, jej nyní napíšeme od tónu E. Vzniknou nám tóny E, G a C. Nyní si musíme v hlavě, nebo případně tuškou na papír, představit quintakord, který můžeme získat zpět posunem horní noty sextakordu o oktávu níž. A nyní je již pouze potřeba doplnit posuvky. U našeho akordu to nebude třeba. Je to sextakord, respektive quintakord v C-dur. Žádné tedy nejsou potřeba. Posledním krokem je vrátit quintakord zpět do podoby sextakordu, čímž je úkol splněn. Stejný myšlenkový postup použijeme. Pokud budeme sestavovat kvartsextakord, ku příkladu opět durový od tónu E. Opět si jako první musíme v duchu vybavit, jak vypadá obecný kvartsextakord. Ten vypadá asi takhle. Nyní tedy stejně vypadající akord napíšeme od tónu E. Vzniknou nám tóny E, A a C. Opět se musíme dostat do tvaru kvintakordu. Dolní tón kvartsextakordu, tedy dáme o jednu oktávu výš. A máme zde tóny A, C, E. Posledním krokem je opět doplnit posuvky. Jelikož ACE je akord molový, kdybychom jej zahráli, zní asi takto. A v zadání bylo vytvořit akord durový. Durového akordu dosáhneme přidáním křížku před C. Povrácení kvintakordu zpět do podoby sextakordu, který budeme mít tóny E, A a Cis. Nyní si opět můžete vyzkoušet následující cvičení. Teď však nastává těžší situace. Zadáním je: Vytvořte durový sextakord od tónu F. Celý postup je zcela stejný až do jednoho kroku doplňování posuvek. Jestliže provedete všechny kroky až sem správně, měli byste mít v notách sextakord FAD. Ten byste si převrátili do tvaru kvintakordu DFA, a jelikož zadáním bylo vytvořit durový akord a DFA je akord molový, bylo by třeba doplnit posuvky. Možná by vás napadlo, že byste zvýšili prostřední tón kvintakordu, tedy F. Nicméně zde je takový chyták. Jestliže byste zvýšili notu F, sice byste vytvořili po zpětném obratu dorový sextakord, nicméně nebyl by od tónu F, nicméně od tónu FIS. Zadání by tedy nebylo splněno. Co s tím? Jelikož F zvýšit nemůžeme, protože bychom nesplnili zadání, musíme tedy alterovat, což znamená snížit či zvýšit posuvkou. Ostatní tóny tak, aby vznikl durový souzvuk. Opět se vrátíme do tvaru prohozeného kvintakordu. A teď nám pomůže dobrá znalost všech základních kvintakordů. Proto je jeden ze způsobů, jak zjistit, že výsledný akord bude des F as, tedy des dur. Výsledným obratem pak bude F as des, čímž bylo zadání splněno. Pokud byste však chtěli ještě jiný způsob, jak se k výsledku dostat, Můžete si posuvky představit jako by na číselné ose. Vlevo máme jedno B, dvoj a troj B, uprostřed nulu, tedy odrážku, a napravo křížky. Stejně jako když máte číslo jedna a přičtete minus 1, výsledek vám vyjde nula. Tak i v případě v uvozovkách přičtení B k jednomu křížku nám vyjde nula, tedy odrážka. Teď se vrátíme ke kvintakordu, který bychom asi nejintuitivněji vytvořili. D, Fis a A. A jelikož potřebujeme snížit prostřední tón zpět na F, ke všemu jakoby přidáme jedno Bčko. D se sníží na Des, Fis se s přidáním Bčka jakoby vynuluje na F a A se sníží na As. Vzniklý kvintakord již zbývá jen obrátit do žádaného sextakordového tvaru a máme hotovo. Tímto způsobem nám tedy vzniknul úplně stejný akord jako první metodou je jen na vás, kterou si vyberete. Teď si ještě spolu probereme jeden příklad. Vytvořte durový kvarcek od tónu F. Opět je postup stejný. Nejprve napíšeme holý kvarcek následně si vytvoříme jeho obracením kvintakord. HDF. -E. Ten zadání nesplňuje, není durový. Pokud dobře znáte kvintakordy, můžete první metodou zjistit, že jde utvořit buď H, dis, tedy H, -dur, nebo BDF, tedy BDUR. A následným obratem zjistíte, že správnou odpovědí je FBD, protože Hadur-kvarceksakord by byl FIS, Hadis, čímž by nebylo splněno zadání, které požadovalo kvarceksakord od tónu F. Druhou metodou, pokud byste nejdříve vytvořili Hadur, tedy Hadis-FIS, a následně zjistili, že kvarceksakord začíná od tónu FIS a ne od žádaného F, Postupovali byste takto. Akord musíme snížit jedním B, abychom získali místo tónu FIS tón F. Ke všem tónům tedy přičteme B. -čko. H se sníží na HES, tedy B, DIS se vynuluje na D, a FIS se vynuluje na F. Teď vám opět nabízíme několik příkladů k procvičení. Pokud byste čemukoliv ve videu nerozuměli, nebojte se vůbec zeptat v komentářích. A jestliž vám video pomohlo, prosíme, dejte nám like. Děkujeme za shlédnutí.